Ahoj, vítám vás u nového vlogu. Dneska máme úterý a já mám před sebou docela takovej jako nabitej týden, tak jsem si řekla, že začnu zase vlogovat, i když jsem to původně neměla v plánu. Každopádně teďka je teda docela brzo ráno, já běžím za Anetkou, máme schůzku ohledně meetupu a všeho jako okolo a potom jedeme na to místo, kde se to bude konat. Ještě jsme tam nebyli, takže to tam jdem omrknout a vymyslet, jako kde co bude a tak nějak se domluvit v podstatě úplně na všem. Takže jsem hrozně zvědavá, hrozně se těším. Venku je krásně, takže doufám, že to bude super den a teď teda musím běžet, protože Anetka už na mě asi čeká, tak ať moc nezdržuju. Ale ještě vám teda v rychlosti ukážu dnešní outfit. Mám na sobě tady ty své starý, oblíbený kalhoty ze Stradivarius. Kupovala jsem si je někdy loni v zimě. Pořád je miluju. A tričko i sáčko mám ze Zary. A často se mě ptáte na ty řetízky, i když jsem o tom mluvila už hodněkrát, tak ještě jednou. Tady to je medailonek po babičce, ono je to z druhé strany takhle. Já to nosím teda takhle tou hladkou stranou nahoru. A řetízek mám po mamce, takže to není žádná značka, nejde to nikde sehnat. A tady ten kratší, tak ten mám z Epy. Tak. A já běžím, než mě Aně zabije. Tak my už jsme pár hodin doma, schůzka byla teda úplně skvělá a už si to tak jako dokážeme představit pořádně. A ještě jsme nafotili jednu spolupráci a teďka tady sedíme už pár hodin a vyřizujeme jednotlivý ty platby na tu neziskovou organizaci, kterou podporujeme a tak. Je to takový zdlouhavý trošku, než to všechno projdeme, ale je to super, už se hrozně těšíme. Tak dobré ráno, dneska už máme středu a dnešek začal docela dost netradičně, protože jsme s Vildou teďka ráno točili společný video, který vám sem někam taky dám odkaz, jestli jste ho ještě neviděli. A museli jsme začít natáčet asi v 9 ráno, protože jsme prostě nenašli žádný jiný termín, kdyby jsme to mohli natočit. A měli jsme na to asi necelou hodinu, protože Vilda pak musel běžet na nějakou schůzku. Takže teďka už odjel. A no, jsem zvědavá, co z toho vyleze, protože ještě jsem byla taková ve stresu, že to nestíháme natočit a tak. Takže nevím, snad to bude dobrý a nebudem to muset nějak přetáčet, ale máme teda natočeno, já jsem ještě nesnídala, teďka už je nějak teda po 10, tak se jdu rychle najíst. A pak musím dodělat vlog, který jsem včera stříhala asi do 11 do večera a stejně jsem ho nestihla. Pokusím se tam dodělat, už mi zbývá teda jenom naštěstí pár střihů a bude to hotový, protože ho dneska musím zveřejnit. Takže to je plán na zbytek dnešního dopoledne. A po obědě mám se s Dančou na focení zase po dlouhý době, takže vás vezmu sebou, ale teďka teda jdu si udělat něco k jídlu a jdu stříhat. Udělala jsem si jenom rychlou ovesnou kaši s malinama a s datlema a arašídovým máslem a jdu se na to vrhnout. Tak vlog mám hotový. Stříhla jsem to, už jsem ho i nahrála na YouTube a teďka si tady jenom pozbírám věci a běžím na focení. A potom ještě odpoledne budu dodělávat ten zbytek, popisek, thumbnail a tak, ale teďka teda musím běžet. Mám na sobě úplně nejvíc jednoduchý outfit, co existuje. Ale zase podle mě to funguje prostě úplně vždycky. Ale ještě si přesto vezmu kabát a pak se na to focení sundám, zase něco vrtaj. Focení bylo super, jako vždycky s Dančou. A jestli chcete vidět teda výsledný fotky, tak se mrkněte ke mně na blog. No a teďka ještě cestou domů jsem se stavila v Country Lifeu dokoupit nějaký věci, protože tady nemáme už žádný jídlo, tak jenom aspoň, abych přežila dneska.
A zítra. Hilda dneska nebude jíst doma, takže jsem si nakoupila hlavně pro sebe. Ty mi s tím pomůžeš, Sofíku? Takže, tady ten chleba, tak jeden z mých nejoblíbenějších, je úplně úžasný a chutná hrozně dobře jak se sladkým, tak se slaným, což občas ty chleby, některý se vyloženě prostě nehodějí, třeba k arašidovému máslu a banánu, ale tenhle ten je teda super prostě jak na slanou snídaní, tak na sladkou. Co mě teda zaujalo, byly tady ty špagety, které jsou udělané z červené čočky, že jsou bez lepku a mají vysoký obsah bílkovin. A myslím, že budou fajn a hlavně, že budou rychle hotový. To většinou tyhle ty těstoviny bývají. Pak klasický tempeh. Fazolky jsem si vzala. A nakonec tady ten jablečný koláč, který už jsem jednou měla na náplavce a je strašně dobrý. A dám si ho asi jako sváču dneska, anebo jako desert po véče, což asi spíš, protože půjdu obědvat až teďka, už je asi 3:30. To mám dneska takový posunutý tím, jak jsme ráno nestíhali. No, ale když jsem ho tam viděla, tak jsem si řekla, že se ho musím koupit, že je hrozně dobrý. Tak to byl takový můj pidi nákup. Teď si jdu rychle udělat něco k jídlu. Možná zkusím rovnou ty špagety. No a pak si sednu zase k počítači, musím vyřídit maily a musím dodělat to video, abyste ho dneska měli online. Viď. Dobré ráno, tak dneska už máme pátek. Já jsem včera nic nenatáčela, protože jsem celý den byla doma a stříhala jsem video. Teďka je asi 9 ráno a my se chystáme na letiště a letíme do Stockholmu. Vilda tam má nějakou konferenci a mě bere jako plus jedna. A já tam jedu v podstatě hledat Kenzu na ulicích. Ne, ještě jsme nikdy ve Stockholmu nebyli, takže to berem i jako příležitost trošku vidět to město, i když nevím, kolik budeme mít času kvůli té konferenci, protože tam budeme muset být vždycky aspoň pár hodin. Takže uvidíme, ale myslím si, že nám určitě zbyde čas i trošku na prozkoumávání toho města. Určitě dneska. Dneska nemáme žádný program a letí nám to ve 12, takže budeme mít tak jako půlku odpoledne snad, aby jsme si to tam trošku prošli. A vychází nám počasí krásný, má být sluníčko a 10 stupňů, takže to je fajn. No a teďka ale se tady musím dobalit. Já mám tak nějak naštěstí zbaleno ještě ze včera, ale ještě si musím hodit do kufru kosmetiku a tak. A oblíknu se a pak pomalu vyrazíme na letiště. No takže jsem si řekla, že to zahrnu do tohohle vlogu, protože myslím si, že tak moc času a tak moc zajímavých věcí tam dělat nebudem, aby to bylo na samostatný vlog, ale zase jsem si řekla, že bych vás chtěla vzít sebou. Takže tak, přestanu se vykecávat, jdu se dobalit, jdu se oblíct a jedem. Tak, mám hotovo. Tady mám oblečení, tady nějakou elektroniku. A tady mám většinu kufru prázdnou. Kdyby náhodou chtěla, abych si tu kabelku dala dovnitř. Ale zatím si ji vezmu teda do ruky, abych to měla jednodušší potom na kontrolu s vyndáváním věcí. No a v kabelce mám klasiku. Noťas, knížku, tekutiny, peněženku, brejle, foťák. Ještě tam hodím tady vlogovací kameru. A můžem vyrazit. Ještě vám ukážu, co mám na sobě. Dneska jsem celočerná. S hnědým kabátem vezmu si bílý tenisky. A no, snad to bude akorát na počasí ve Švédsku. Tak máme více jak 2 hodiny zpožděný let. Tak se jdeme někam najít. To nám to nezačíná úplně slavně. Ty jsou boží. Už jsme měli být hodinu ve Stockholmu, tak jdem pomalu ke gate.
cause that is what my heart says. That's what my heart says. I wanna be with you always. You are my world in every place. Co? 15:08, no tak to bude tam, ne? Tam to bude. To je 13, to je 15, tak... To je 11. To je 9. No tak to bude tady. To bude 11. Co to je ale za číslování? To je nějaký jen lichý, že jo? To je prostě, no. 10:17. Tak studi jsou nalevo, ale si, no. Tak to je tady nalevo. 12:14. To jsou hezký dveře. Vlastně. No, v pořádku. Jo. Yeah. Což je takhle hezký pokoj. Ty jo, tak to jsem nečekala. Přece bych tě... To jste dobře zařídil, Vilíku. Přece bych tě nevzal jen tak někam, ne? Ty jo. Tak. I župánky máme. No. To je pro mě ukázka... Dobré hotelu. Dobré hotelu. Ne, ukázka. Víš co, jak to myslím. Ukáz. Normálně to byl asi nejvíc psycholet, co jsme zažili. Já nevím, co těm lidem dneska hrabe, jo. Ale tam prostě mně přišlo, že s náma letěli samý blázni a největší blázen seděl vedle nás. Mám strašný hlad. Prostě. Co to je? Tady to? Jo, vidíš, do koupelny jsem se ještě nakoupil. A tohle je sedačka? Kde? Tady to. Čemu to je ten nadešení prádla? Nevidím. Prostě. Seděla vedle mě nějaká paní u okýnka. Nevím, kolik jí mohlo být, tak... Ježiš. Co to je? Takový výcule. To je dobrý, ale to je na čtení. No, tak to taky slušu. Děkuju. Se nelododilím o jídlo. Já vím. Cením si. Kolik mohlo být tý paní? 30 max. Mladá prostě. A už od začátku nám přišla taková zvláštní, podle toho, jako jak komunikovala a tak. Ale prostě, ona během toho letu vypila asi, teda měla pivo, a pak snad každých 5 minut volala letušku, prostě mě zvonila na ní, a ti přiveze vodu. Přinese. Která nebyla zdarma, ale ta letuška byla prostě strašně hodná a taková profesionální, že jí to furt vozila. Nosila. Teď jsem mimo já. No, takže nejenom jakože pořád zvonila na ty letušky, což jako už nám přišlo zvláštní, ale potom jsme přistáli. A to letadlo normálně ještě jelo, prostě nezastavili jsme, všichni jsme měli sedět klasicky připoutaný, že jo, dokud to letadlo jede. A teď ona se otočila na mě a říká, jestli bych jí pustila, a já jako jsem úplně nechápala, říkala jsem, a ještě oni předtím hlásili, že lidi, co sedějí v uličce 1 až 23, tak ať sedějí, a že nejdřív bude vystupovat zadek nebo něco takového. Tak já úplně zmateně jsem na ní koukla, jakože jednak teda, že to letadlo ještě jelo, ale že hlavně nám řekli, že má stát, a ona, jo, jo, já vím, prostě, jo, nějaká Švédka asi, nebo to anglicky mluvila. A ona, jo, jo, já vím, to je v pohodě. A já úplně, tak jo, no, tak jsme ji pustili. A nějaká letuška ji viděla, tak zahlásila do toho hlásiče, že jako všichni mají sedět, a už zněla jako docela naštvaně. A ona ignor, prostě šla až na konec toho letadla, asi chtěla jít čůrat, nebo nevím, protože vypila prostě 3 litry vody během toho letu. Záchody jsou ale asi zamčený, ne? Když se přistává. Hmm. Takže prostě po chvilce šla zpátky. To už naproti ní šla letuška a už byla jako hodně naštvaná, prostě ať si sedne. No a potom jsme přistáli a ta paní šla ještě jakože na záchod a vrazila té letušce svoji kabelku do ruky, ať jí to podrží, a šla ještě čůra, když prostě celý to letadlo vystupovalo. Je to normální. Nevím, jestli to vyzní tak hrozně z toho tvého povídání, jak to bylo v realitě. No v realitě nám to přišlo jako tak strašně absurdní. Hlavně prostě jak vstala. To bylo absurdní. Jak vstala, když to letadlo prostě jelo. No, to teda. Ty letušky často musí zažívat jako docela zajímavé věci. Teda samozřejmě nevím, co se komu stalo. Nevím ani, co se stalo třeba té paní vedle nás, ale stejně. To jsem říkala Vildovi, že třeba se jí něco stalo, a Vilda jakože to ale není záminka k tomu, aby se chovala k ostatním lidem jak, no, zážitek. Ale teda jak vždycky jsme viděli, jak ona tam zase pípá na ty letušky, a to, jak oni vždycky vylezli a jako... Takže to byl náš zážitek z letadla, dneska docela záživný. Teďka jsme se teda ubytovali na hotelu. Dole nám řekli, že máme tady večeři, tak se asi mrknem, jestli se najíme.
Nevím, co by tam mohli mít, ale snad jo, mám strašný hlad. A pak asi vyrazíme do města. My jsme teda doufali, že tady budeme mít ještě odpoledne dneska, protože jsme měli přijet, že jo, před 4 hodinama. Tak jsme měli mít ještě dneska celý odpoledne, ale tak vyrazíme aspoň večer na chvilku. Na hoďku, na půl hoďky, na 2 hoďky. Ale jsem hrozně ráda, že tady... Mě se skočil. Skočil kokos. Ale jsem hrozně ráda, že tady můžu být a vidět Stockholm, protože já prostě celý život sleduju švédský vlogerky a tak. Ještě se mrknem do koupelny. Aha. To je zvláštní, víte, mi vůbec nepřijde, že se hodí k tomu pokoji. Ale hezko. Je, tady mají hezký produkty, zlato. Tady taky. Mm. Ale to se mi hrozně líbí, tady ta skleněná přepážka. Hezký. Tak jdem na véču. Máme kukátko. Jo. Můžeme pozorovat lidi, co chodí okolo. Vidíš mě? Ne. Nic nevidím. Tak jsme si v bufetu nandali takovou nějakou směs luštěnin, nějaký semínka, takový salát, ještě tam měli bezlepkový chleba. No, tak si asi potom ještě půjdu přidat, to mi asi nebude stačit tohle. Ale vypadá to fajn. Tak jsme po véče a vyrážíme do centra, do Glunda. Jak to bylo? Myslím, že si nezapadneš minutu, ty dvě slova. Tak řekni ještě, kam jdeme? Kam? Ga. No, zkoušej. Ga? Nevím, neřeknu ti, zkus. Gal, de, gul, typni, gul. No. Já nevím, tak to počkej, řekni. To bylo dobře, tak začal jsi dobře. Gal. Ne, gu. Gul. No. Gulda. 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 Ano. Gulda. Ni? Ne, Gulda. Gulda. Já, můžeš to říct? Je to Gamlastan. Tak jdeme do Gamlastánu. Tak, že už se učil francouzsky. Jdeme do... Ještě jsi měla říct, takže jdeme do Gudlavy. No dobrý. Je to tady hrozně hezký. Takový vzdušný ulice. Čistý. Hrozně se mi líbí ta atmosféra. Tak, my už jsme zpátky na hotelu. Jsme docela zmrzlí, takže já se těším na horkou sprchu a zalezu si do županu, ještě si sednu s notebookem, protože musím dělat ještě nějaké věci. Jo, koupili jsme si ginger shoty. Bojujeme proti potenciálnímu nachlazení. No a pak už asi půjdeme jenom spát. Takže se uvidíme zítra. Nejsem si jistá, co budu točit na té konferenci. Asi spíš moc nic. Ale vypadá to, že budeme asi tak do 4 do odpoledne tady. A pak bychom vyrazili do města, takže tam budeme jako odpoledne a tak. Ale uvidíme. Uvidíme zítra. Každopádně zatím se nám tady hrozně moc líbí, když jsme to viděli jenom takhle za tmy. Takže se těšíme, až to uvidíme i to. Za světla, no. Nic. Jdu si vypít tady toho panáka a jdu do sprchy. Tak dobré ráno. My tady zatím ještě sedíme v posteli s notebookama. Já jsem teďka zveřejnila nový video, tak ještě odepisuju na komentáře a tak. A půjdeme na snídaní teďka? Ne. Asi za hoďku začíná ta konference, takže se půjdeme najíst a pak
budem konferencovat. Těšíš se víc na snídaně nebo na konferenci? Na snídaně. No a jinak venku? Zatím nic moc, ale co jsme koukali na předpověď, tak kolem 12. by se to mělo vytáhnout. A mělo by být sluníčko. Tak uvidíme. Je, my ladíme. To je o mě. Tak jsme po obědě a Velda šel teďka na odpolední část konference. A já jsem si řekla, že když je venku hezky, už se vytáhlo, je krásně modrá obloha, sluníčko. A když jsem ve Stockholmu, že toho využiju, takže teďka vyrážím ven sama. Já jsem si našla takovou trasu tak nějak jako do centra a půjdu kolem nějakého parku, takže se asi projdu parkem, dám si možná někde kafe, kouknu do nějakých obchůdků a tak prostě uvidím, kam mě to zavede dneska. A Velda podle mě bude končit tak za 2 hodinky, takže se potom nějak ke mně připojí a budem potom zbytek odpoledne a večer spolu a zajdem si asi někam na véču a tak. Ale teďka teda vyrážím sama a těším se na to, je krásně a těším se, že budu objevovat Stockholm. Tak. Tohle teda můj dnešní outfit. Všechno až na boty mám docela starý, minimálně rok, dva. Každopádně teda kabát a rolák je ze Zary, džíny jsou z Top Shopu, kabelku znáte, Alexandraka. Boty mám teda adidasky, ty by ještě měly být online, takže vám na ně dám když tak link do popisku. A brýle jsem si koupila včera na letiště, jsou nádherný. Jsem neodolala, tak. A já vyrážím, snad nezabloudím. Vylík. Dobrý den. Dali jsme si kapčo a jdeme si procházet asi tam, kde jsme byli včera, ale chcem to vidět ještě za světla a možná půjdeme ještě dál a snad toho stihnem co nejvíc, dokud je světlo. Ještě svítí sluníčko, tak to je fajn. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talk until we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep. But love, yeah. Cause you really get me. Make me fall to my knees. Jdeme na nějakou vyhlídku snad. Docela takovej klaustrofobický výtah. Čeho, tady to. Jedeme do jedenáctky. Tam nějaká restaurace a bar a my chceme stát tam. Mluví kam dojedem, zlato. Ale mohl by to být hezký výhled. No právě.
A cože to má být? Jak to, že to tady? My se prostě rozhodli, že někam jdem. Sto. Hustý. Tyjo, Viliku, to jsi vychytal. Jsem našel, viď? Up on my reading, I should catch up on my eating, yeah, but it's hard to keep a thought straight, with you all up in my face, try to get you on my mind, but why should I when you're all I really like, yeah, I feel higher than a mountain, all because of you. Tak, jsme se najedli krásně, ještě jsme si vzali domů desert, byl to nějaký čokoládový dort. A já tady to bro... Je, oni mi toho spadly ty. To ovoce. Ale je to nějaký brownie, bez lepku, bez cukru a doufám, že bude dobrý. No, a jinak klasika asi jako včera. Dám si teplou sprchu. Tam zmrzla a nejsem zaostřená zase. No, ale jinak to byl fakt hrozně fajn den. Ve mně si teda hrozně fouká. Ježiš, jsem tady spadla. Jak je prostě člověk u té vody, tak je to takový hodně studený, no, ten vítr, ale... Ale jde to. Čekala jsem to asi i horší. Dneska už se asi nic zajímavého dít nebude. Já se vykoupu a s ním si ten dortík. Pak budu asi na počítači nebo tak. Takže se uvidíme asi zase zítra. Tak dneska už máme neděli, náš poslední den ve Stockholmu. Já teďka čekám na Vildu, než přijde z konference a potom vyrážíme do města. Ještě se teda musíme zbalit a dát si kufry pryč z pokoje a tak. Každopádně mě dneska čeká zajímavá schůzka, takže najednou je to pracovní výlet i pro mě. V Daniel Wellington si všimli, že jsem ve Stockholmu a ona je to švédská značka, normálně tady mají sídlo a tak. Takže mě pozvali na schůzku. Půjdu se podívat do jejich butiku, který mají tady ve městě. A pak jdem na oběd a asi se podívám ještě do jejich jako... sídla. Takže se na to hrozně moc těším, protože jinak je to jedna z mých oblíbených značek a i jakoby po té profesionální stránce je to prostě moje oblíbená spolupráce. Takže se hrozně těším, že to teďka uvidím i trošku jinak než jenom skrze ty maily. No, doufám, že to bude fajn a Vilda právě chce jít se mnou. Ale ještě předtím jdeme do městské knihovny se podívat, snad to stihne, půjčíme si koloběžky. Snad za chvilku přijde, ať se tady rychle pobalíme a musíme vyrazit, ať to stihneme. Tak hledáme koloběžky. Přes apky a pofrčíme. Ty už jsi něco říkala? Jo. Vidím kola. Je tam přesná poloha. Hele, tady ne. Je kola. Tamhle jedna. Tak a jdeš. Train to connect. 100%, no tak šup. A co mám dělat? Srdci to do kapsy někam a jdeš. Ty zaplat. A pak se to zaplatí podle toho, kolik jsem na tom bylo času? A teď si tady to. To. No a nic. A čím si to? No rozšlapej se. Normálně jako na kolobrndě. A pak tady máš tady plyn a tady brzda. Já miluji koloběžky. No. A musíš jít na plyn, ale. Ale neujeď. A brzda je to levý, jo? Ty páčky. Ne, no taky můžeš. Ale tady ten je, ta plyn... No opatrně, já tam mám lime, jo? Já si jdu pro něj. Já, všude. Tak, jdem. Dobrý den, paní. Úplná náhoda, že vás potkám ve Stockholmu, co uděláte? Ale bradavice.
úplně dokonalý odpoledne, strašně jsme si to užili. A dostali jsme i nějaký dárečky a byli jsme na obědě a koukli jsme do té kanceláře, jejich krásný, to úplně jako tam pracovat je docela sen. Takže no, takže hrozně moc děkujeme a bylo to fakt úplně skvělý. Teďka teda rychle jedeme zpátky na hotel, jenom si vezmeme kufry a letíme. Jedeme na letiště a pak letíme domů. Letí nám to asi ve 6:45. A máme to jen tak asi, no. Teďka už asi na nás čekají taxíky, jedeme trošičku pozdě. Snad to stihneme. No. A je sluníčko, je to prostě krásný den. Ani se mi nechce domů dneska. Klidně bych tady byla ještě týden. Tady moc hezky. My už jsme na letišti, zase máme teda spožděný let, zatím asi o půl hodiny, tak uvidíme, jestli se to bude prodlužovat nebo ne. Snad ne. Každopádně jsem si řekla, že tady ten vlog už asi bude dost dlouhý, takže ho tady rovnou ukončím a začnu ho asi pomalu stříhat, vzhledem k tomu, že teďka mám ještě docela dost času a budu upravovat nějaký fotky a tak. Takže jestli chcete vidět ještě nějaký články ze Stockholmu, bude jich teda asi docela málo, ale kdyby vás prostě zajímaly nějaký fotky, tak mrkněte určitě ke mně na blog, link máte v popisku. A sledujte mě na Instagramu, nezapomeňte odebírat a dejte like tomuhle videu, jestli se vám líbilo. No a jinak, Stockholm byl fakt super. Když to bylo, bylo to krátký, ale krásný. Trochu zima. Zima trošku, no, tak příště snad se nám podaří v létě nebo tak. No nic, mějte se moc hezky, děkuju za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Pa, pa.